Právě jsem si vyzkoušela neurografiku a pokud nevíš, co to je, tak ti ukážu, jak na to. Začneš jednoduše tím, že načmáráš jakékoliv čáry na papír. Já si to ještě takhle jednou obtáhnu, abych to měla silnější. A nyní nastává nejdůležitější krok, kdy z každého takzvaného Včka budu tvořit U. Jednoduše tedy budu zaoblovat jednotlivé ty průniky. Já si pak ještě mimo záběr dokreslila několik čár, abych to měla plnější. Tímto zaoblením mi vznikají vlastně takové buňky. Pak už je jenom na tobě, jak je vybarvíš, já jsem použila vodovky. Nakonec jenom opatrně stáhnu malířskou pásku a výtvor máme hotový. Tak co, vyzkoušíš také neurografiku?